Panther 8 a vítám vás u dalšího challenge, ale tentokrát s Pepřem. Tak počkejte, já se ho vemu. Pepř. No takže jsem tu s nikým jiným než s Topskillnixem. Ahoj. Tak a minule jsem se začínal já s Chubby Bunny. No tak teď bude začínat Topskillnix. Já to nedám. Ano, vidíte, tady náš Panther je postižený, vidíte? Jo. No máme blbého tělocvikáře. No, Ahoj. tělocvikářku. Tak ahoj. Tak jo, tak já předám svoje. Jo, tak. Já to nedám. Ale jo, my ti věříme, že jo? Ale já si nevěřím. A jo, to dáš. Čaute, já jsem Topskillnix, já jsem říkal Panther. Doufám, že se vám mu bude dařit ve svých videích s challengem. Ty to tak zkoumáš? Píp. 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 Vidíte? Tady trošku. Nebo to přibliž třeba. Tak ale musíš to tak zohnout, tak úplně. No takhle, počkej. No, my vidíme jenom černotu, takže tak ukaž zblízky. Jestli tam jde vidět. O, tak, taky šedý prášek, ale to moc ani neuvidíte v takém světlu. To je černé. Tak určitě, že jsme to před 5 minutama koupovali. Tak, Já vím, ale... tak pojď mi čuchnout. To nic není. No, ty jsi zvyklý. No jo, no. Že tak máš jít první ty. Ne, tady Topskillnix. Jo, a vzali jsme si pro všechny případy, kdyby to až tak nezvládal, tak tu máme na zapítí Clever Mindíko. No, pre jsem s někom ať čet, že prý to pomáhá proti palivé hubě, tak... To nedám. Ty už to dal? Nedám. A to máš málo. Jasně, co jsem? A nebo jo, tak já si dám taky tak málo. Vidíte, tolik a teďka budu mít problém jak hovado. No, tu máš mlíko. Chceš podat? Neměli jsme nůžky po ruce, nemysleli jsme na to, tak jsme Máme to takové jsme to museli roztrhnout. otrhané. Tak co to bylo? Mně to takové vletělo rychle. Bože, Takže- ochráňuj mě. No, to snad. Možná to bude delší, protože se mnou to bude na dlouho. No, tak to se mnou určitě naříl. Třeba to budeme i plivat. Ti tam letlo do nosu, jo? Ej, ale to se má spolknout a nefetovat. No, to... Ah. Kam si to žáš? Jak pak to chutná? Takže Topskillnix to nedává. To až tak hrozný? Tak to bylo dobrý. To ta kapřečka z tebe vyletěla, ty vole. Ty blíješ? Dobré, Radek? Dobré Topskille? Ty pér máš ještě po celý hubě, ty vogo. Tak to se vůbec netěším teda. To fakt ne. Lidi, báli jsi se poblil. Jo, šlo to vidět, že se úplně se ti to břicho úplně. No, si to jenom to tak jako propláchni, aby to šlo ven jenom z huby a ne i z břicha. Tak to se netěším. No tak aspoň. A huba vypálí hodně. Až tak? Tak pro mě to bude možná i slabší. Spíš jenom ta chuť, jak je to rozpuštěné v puse. Z toho se ti udělá taková kulička a to bude úplně pevné, to nepůjde ani vyplivnout. Jo, vím, no. Ty jsi to plivala a potom z toho nějak to. No, zkusím si z toho udělat placku. Strašně lepí. Tak určitě. A já si tě pál jak hovado. Tolik zrnek. Pojil jsem si všechno.
A to máš aj v nose? Ano, kompresní. Ej, tak na, tu máš obaly od toho. No, to je blbě vidět, obaly od toho mlíka, co jsme utrhli. Minutku. Jo, Nenatačí to. takže to asi... Stopni to. To nejde, takže... Tak, chvilku jim něco říkej. Jo. Takže to se vůbec netěším, až to budu mít taky v hubě, takže... No tak ale snad to vydržíme a snad bude zase hodně fanoušků. No tak zatím ještě nevím, jestli hodně, ale klidně i málo. A kdyby to, tak... Ale budu rozhodně dělat ještě Stop Skillnixem nějaké challenge, takže jo. Ale tak snad se vám ty challenge líbily a to. Hele, slyšel jsem orangutana. Tam je. Chudák, necháme ho teď chvíli být. Takže my jsme museli jít sem na průlisky, protože doma on má otravného malého bráchu. Peps mi vyletěl z nosu. Tak on má takového otravného bráchu a tak jsme to nemohli dělat doma. Takže... Doma bych to ani nedal. No, takže už předávám telefon. Jsem tu. Top Skillnix to při předávání telefonu omylem stopnul, takže to nějak pak spojíme. A to vy asi nepoznáte, i když jako jo. Tam bude střih takový, no. No, takže tak já jdu asi do toho. Dáme si, kolik si tam toho dává. Nevím, jestli mě nepodvádí. Tak? No, tak Jsi nějak. měl přibližně stejně? No, asi jo. Jo. To oddálíme. A asi to bude trvat méně než mě, protože já nejsem tak statečný jako ty. Ještě teďka jsem i mi na zvracení úplně strašně. Oh. Jo, no, to... Ale už mě to taky asi čeká. Tak jo. Takže asi jdem na to. Mhm. Se to bojím. Už to má v hubě. Jo, já jsem to jenom vyndal. Tak se tváří. Taky jsem se tvářila asi tak nějak. Možná i hůř. Podívej se na mě. To nešlo vidět. Ne, jako to nepálí, ale si zrnička úplně v tom. No tak právě. Čo? Čo? Čo mi to teda pokluznáme? Ukaž se do kamery. Dobré mlíko. No, ještě, že ho tu máme. Jinak dobré. Pojď. No, stopni si zase tam. Jenom ty zrnička byly blbé. Dobré vousy. Tak co mám dělat? Jdu mám utírat, jo? Já už mám, já jsem jenom také asi. Čo? Ticho. Jsem se pochcel. Počkej, tak to musím přiblížit. Tak to se omlouvám. To jsem se asi nějak pochcel, ale už to zmizelo. Jsem se pochcel mlíkem, no. Mám takovou Mrzák, šířeň. mrzák, mrzák. Tak to bylo dobrý. Bylo to dobré. Tak, to asi konec challenge. A určitě uděláme z něčeho jiného. Možná ze skořice někdy. No, tak. my jsme to měli v plánu, že uděláme teď obojí, ale Tak teďka jak viděl, tak to bych nedal. tak to by taky nedalo. Já mám fakt žízeň. No tak nás z mlíka máš ještě větší. Ne? Tak jo, tak Tak my se s váma asi loučíme a uvidíme se. u další challenge, no. Tak jo. Tak, čaute.